poprosím vás po přestávce, zavřete na chvilku oči, jo? Na 15 vteřin, prosím. A představte si, že žijete ve světě, kde lidi kolem vás našli pravý čas a pravé místo, kde mohou zanechat balíček dobra. Pro někoho, koho neznají, nic by jim po něm nemuselo být. Že žijete ve světě, kde se najednou z neznámých stávají známí, ze známých přátelé. A že tihleti lidé investují svůj vlastní čas, svoji vlastní kreativitu a svoje vlastní peníze, pochopitelně, do toho, aby někomu udělali radost. Teď otevřete oči a do tohoto světa já vás teď vezmu. Vítejte ve světě Ježíškových vnoučat, přátelé. Znáte prosbu o všední den od Exuperyho? To je hrozně hezký text, není dlouhý, vřele doporučuju, je to možná ještě lepší než Malej princ. A je to pár řádek, kde on prosí Boha o to, aby mu dal návod, jak správně žít. A já si myslím, že ten návod, jak správně žít, našla tahle ta dáma. Olga Štrejbarová to všechno vymyslela. Je to moje bývalá rozhlasová kolegyně. Ona jela natáčet reportáž někdy v říjnu před 3 lety do jednoho domova pro seniory a tomu řediteli položila velmi jednoduchou otázku. Ona mu říkala, pane řediteli, kdo těm opuštěným babičkám a dědečkům dává vánoční dárky? A on říkal, no počkejte, kdo by jim je dával? Oni jsou opuštění, my pro ně samozřejmě děláme Vánoce, ale dárky jim nedává nikdo. Olga je blázen, magor, šílenec, takže ona se vrátila z toho natáčení, sedla si večer k počítači, založila na sociální síti skupinu, která se jmenuje Ježíškova vnoučata, a začala prosit domovy pro seniory a další zdravotnická zařízení, kteří starí o staré nemocné lidi, aby jí začali posílat na její osobní mail seznamy přání a dárků od těch babiček a dědečků. A začala prosit lidi kolem sebe, aby tyhle ty přání začaly plnit. A ono to začalo fungovat. Nejenže domovy pro seniory začaly ty neznámý holce z Jihlavy posílat přání svých klientů, ale taky začaly ty, kteří tomu uvěřili, tuhle tu myšlenku posílat dál. A Olga tam nejdřív jezdila sama. Pak ve dvou, pak už byly 3 a investovali do tohoto projektu vlastní energii, čas a peníze. A najednou už vůbec nebyla sama. A víc lidí si uvědomovalo, že dělat dobro pro úplně neznámý lidi přináší dobro na duši i jim. A že tímhletím způsobem můžou kolem sebe změnit svět. A těch lidí se našlo v prvním ročníku Ježíškových vnoučat skoro 300 a obdarovali 650, 700 babiček a dědečků. Teď dovolte několik vám vysvětlit, proč tady stojím já. Mě o tom tehdy někdo řekl náhodou. Já jsem tehdy dělal nějakou jinou charitu, který jsem měl plný zuby, protože jsem měl pocit, že je trochu nadužívaná. A dělal jsem to proto, abych se nezbláznil ze svojí práce. Já dělám 30 let ve zpravodajství na různých pozicích. Mnohokrát jsem byl ředitel a furt jsem byl nějaký vedoucí a tak dále. A když děláte takovou práci, jako dělám já, která vám každý večer umírá pod rukama, ráno začínáte znovu, tak logicky hledáte něco, co by po vás zůstalo. A já jsem chtěl, aby po mně zůstávalo, a to zpravodajství teda fakt není, aby po mně zůstávalo nějaký dobro. A tady jsem ho viděl velký, protože seniori, upřímně, to není moc cool, trendy a sexy téma. A tak jsem si řekl, že Ježíškova vnoučata přivedu do Českého rozhlasu. A věděli jsme, že v té kampani budeme ukazovat hlavně stáří a samotu, v té kampani toho prvního ročníku. A že budeme v podtextu říkat, bacha, vy všichni, co nás posloucháte, díváte se nás, vy všichni tady napravo, nalevo, bez pochyby, pokud se dožijete, budete staří. To vás prostě všechny čeká. Nezapomeňte na to. Budete staří. Možná se vám bude hodit jednou takovýhle e-shop, na který se díváte, do kterého možná vaše ošetřovatelka nebo moje ošetřovatelka v domově pro seniory, kde já budu, zadá moje přání, bude to rum a najde se nějaký Ježíškový vnouče, který mě nebude znát, přijede do toho domova pro seniory a řekne, pane starý Ondráčku, tady máte rum. Předpokládám, že všichni tady chápeme, že by se takovýhle e-shop nám za
Vám, jak se na vás dívám za 50 let, mě třeba už za 15 mohl hodit. V domovech pro seniory jsou tisíce osamělých lidí a čekají je Vánoce. Kávu si osladím, mám přání vypít kávu s Kájou. I s těma buchtama, já bych upekla sama pro Káju. A moje přáníčko by bylo chodit dvakrát týdně si zaplavat do bazénu. No, nevím, zdraví a nějakou zamilovanou knížku. Udělat radost opuštěným lidem v domovech pro seniory je jednodušší, než si myslíte. Udělejte to hned. Na webu ježiškovavnoučata.cz. Velmi působivou kampaň do rádia jsme si udělali, trošku jsme tam ždívali emoce a řekli jsme si, že taky na sociálních sítích bychom měli mít něco hodně vizuálního. Já si přeji dobrá, je to moje přání, podívat se do svého rodiště a mám tam syna s vnoučatama. No, tak nějak to je. Udělat radost opuštěným a starým lidem je jednodušší, než si myslíte. Český rozhlas přináší projekt Ježíškova vnoučata. Staňte se jedním z nich. Už brzo na webu ježiškovavnoučata.cz. Udělali jsme to velmi... Udělali jsme to velmi jednoduše. Prostě jsme získali záštity od města krajů, 560 domů nám řeklo, jdeme do toho s vámi. Představovali jsme si, že zaměstnanci budou vkládat přání, my budeme schvalovat, aby tam nebyly úplný pitomosti, budeme komunikovat my i domovy s těmi dárci, zaměstnanci budou přijímat i donátory, předávat dary a vkládat další. Tak jsme to spustili. Bylo 13.11. ve 13:11, ty stránky okamžitě spadly, to víte, jako horizontální škálování je svině, mi řekli u naši ajťáci, já nevím, co to je. A během jedné hodiny byla zarezervována 1/3 přání a my jsme pochopili, že to bude fungovat. Takže začala asi jakoby nejlepší jízda našich životů, že jsme porodili něco, co má smysl, protože jsme novináři, tak jsme začali ty příběhy sbírat. Tohle je třeba fotka z letecký základny v Čáslavi, která je geniální v tím, že se Ježíškovým vnoučetem stala sama ta letecká základna. Skvělý na tom bylo, že dárci se stávali úplně normální, obyčejní lidi. Tohle je zabíjačka v Benátkách nad jezerou, tu darovala 35-letá účetní, která ten den, kdy tam přijela, já jsem tam taky byla, pil jsem rum, tak mi říkala, já jsem strašně šťastná, já jsem se před hodinou rozvedla. Já jsem říkal, to je super se rozvedla. A říká, ne, já jsem šťastná hlavně proto, protože jsem mohla udělat radost někomu neznámému. Tady v tomhletom začalo to kouzlo prostě fungovat. Tady paní Naďa si přála vidět botanickou zahradu. Jo. Nechodí to na vozejku problematicky. Prostě našel se někdo, kdo měl kameru a počítač, natočil botanickou zahradu. Začalo to být všechno strašně jako jednoduchý. Ten rozhlasový spot, co jste slyšeli, ten slyšela manželka Karla Gota Ivana, moje kamarádka Jana, která se s ním kamarádi zavolala a říkala, hele, nezorganizujem teda to setkání s Karlem u kávy? Jsem říkal, no jasně, zorganizujem prostě. Tak jsme svezli 60 babiček a dědečků a mistr si vzal Jiřinu a teď tam jako byly buchty a čaj. A bylo to jako hrozně příjemné a my jsme si furt říkali, to bude náš Mont Everest tohleto, co můžeme dokázat víc, jenomže to byl Gerlach, jo? Těch 8848 metrů vypadalo takhle. To je paní Jarmila z domova v Třebíči. Ona si přála dotek od papeže Františka. To byla nesplnitelná výzva. Ještě 8 hodin před pořízením této fotky českobudějovický biskup pan Kročil u papežského stolce intervenoval. A já, když jsem to slyšel v práci z rádia, tak jsem vůbec tomu nevěřil, protože ta reportérka, která na té fotce taky, prostě brečela dojetím. Jo. A to jsou věci, které se dějou jednou za život. Hrozně moc osobností zajímavých. My jsme se to dozvídali vlastně potom. Jo. Tomáš Klus přijel zahrát nějaký paní ze středních Čech písničku Marie. Paní Marie umřela 2 měsíce po té, co tato fotka byla vyfocená. Arcibiskup dovezl hromadu bábovek. Jirka Bartoška se objevil jako překvapení v jednom domově, kde se starají o seniory, kteří mají Alzheimera. Mimochodem, to je strašně těžká mise, vyzkoušejte si to. Opusťte někdy tu společenskou bublinu a vypravte se do nějakého domova pro seniory. Já si vzpomínám na jeden telefonát. Prostě nějaká paní šla dělat Ježíško vnouče nějaký starší dámě, která byla o 7 let starší než ona.
A ta neměla náladu si s ní povídat. A tahle ta dáma, když odešla z toho domova pro seniory, tak okamžitě na mě někde našla telefon a chtěla mi zavolat a hrozně mi jako vynadat, že nenalezla jako tu starou, něžnou babičku. A pak stála na tom chodníku a docvaklo jí to tam, jo? Že si uvědomila, jak ona žije hezký život na rozdíl od té dámy. Že má rodinu, vnoučata, koníčky, práci, že není na všechno sama, tak mi zavolala, poděkovala mi za to, že jsme jí tohleto poznání dopřáli. Zkuste tam někdy zajít do těch domovů pro seniory, protože to jsou takový ostrovy stáří, smutku, to jsou místa, kde můžeme skončit. Když to teď změníme, tak až tam jednou skončíme, tak tam bude líp. I proto to dělám, já už jsem blízko. Řada těch přání se plnila dál během roku, na Jizerský 50, u moře, 94-letá paní si houpla prostě padákem. Když mě ji na jednom kongresu přivedli ukázat, tak mi řekla, že příště to bude něco jako jednoduššího. Když jsme spouštěli další ročník, tak to zase spadlo a to jsme to spouštěli 11 minut po půlnoci a tam bylo v tu chvíli 2000 lidí, kteří rezervovali ty dárky, jako úplná cvokárna. A zase to tempo pokračovalo. A bylo to neuvěřitelný, hygienický, se lítalo nějakýma letadlama, lidi se potkávali a nadělovali se. A vlevo Martin reporter, vpravo Jirka moderátor Českého rozhlasu Radiožurnál, uprostřed paní, kterou vyvezli se podívat na místo jejího dětství, velmi jakoby hezký vizuál. Všechno se to najednou dělo a dělali to normální lidi. Napravo je Lucie, která prostě dala dohromady setkání ty dámy uprostřed, která miluje hezkýho fotbalového kluka Baroše, tak oni se prostě někdy potkali a my jsme se tomu jenom jakoby divili. Jo. A mě v tu dobu najednou zazvonil telefon a tam byla provozní ředitelka jednoho velkého serveru a říkala, vy tam máte strašně moc drahých dárků, pojďte, my je budeme u nás na tom zážitkovém serveru jako vystavovat a vy je budete ty dárky si vlastně, tam si je lidi budou nakupovat. Tak já jsem říkal, tak bezvadný, tak se domluvíme, tak se potkáme a upečem to. A já dneska teda žiju s její sestrou, jo? Uvidím tu tchýně teď. A začali jsme vybírat peníze, jo? A nejdřív jsme měli 500 000, pak jsme měli 1 000 000, pak jsme měli 2 000 000, pak jsme měli 3 000 000, už to nebudu. My jsme to nakupovali hlavně vozejky. To rozdávání těch elektrických vozejků, to je velmi emotivní záležitost. Pěkně, prosím, zkuste si to. Zkuste si to někdy na těch dvou kolech urvat to prostě blátem, kalužema, sněhem. Vůbec to není jako jednoduchý, jste třeba po mrtvici, netlačí vás ošetřovatelka, rozdali jsme desítky, možná přes 100 elektrických vozíků. Zvláštní kategorie toho posledního ročníku byly obrázky od dětí. My jsme nám shodou ještě před začátkem náhod utekla prostě adresa této paní, která za 4 dny dostala 5000 obrázků. Tak jsem poprosil lidi přes rádio, aby nám poslali nějaký přání k Vánocům pro seniory v těch domovech pro seniory. A nejdřív jich bylo pár, a pak tisíce, pak 10 000, a pak skolabovala pošta, ze který se vozí dopisy do Českého rozhlasu. Protože jich přišlo asi 138 tisíc jako těch dopisů. A v den, kdy jsme přebírali tuhletu cenu, tak jsem jel na to přebírání a zazvonil mi telefon a volala mi nějaká slečna a říkala, nechcete nějakou čokoládu? A já jsem říkal, mám rád čokoládu, chci čokoládu. Tak my pro vás máme čokoládu. Já jsem říkal, kolik máte čokolády? A říkala, 6,5 tuny. A já jsem říkal, dobře, no tak... Tak mi to dovezte do Českého rozhlasu, já vám podepíšu dodák. A nějak to pošleme do těch domovů pro seniory, protože máme ta přání, tak to prostě zabalíme a pošleme.
Tady jsou výsledky. Za ty dva roky 684 spolupracujících domovů, minimálně 22 835 splněných přání, 2216 splněných zážitků. Na tom slevomatu jsme nakonec pomocí boží vybrali 10 200 000 korun, který jsme utratili hlavně za vozejky, hlavně za elektrický. Nějaký čokolády, nějaký přání od dětí, nikdo nespočítá návštěvy, které tam byly, nikdo nespočítá, kolik přátelství z toho bylo, stovky rozhlasových reportáží. Napsali jsme o tom taky knihu, protože každý slušný člověk by měl napsat knihu. Tak... Proč to funguje? Nevím, to je otázka za milion dolarů. Tohle to je Stanislav Zluhačovic ve chvíli, kdy dostal MP3 přehrávat s jeho zamilovaným cyklem Má vlast. Možná to funguje, protože to je celý tak jednoduchý. A vy víte, co komu dáváte. A když to budete dělat, tak budete mít třeba štěstí, jako moje kamarádka Dana, která vezla lvici týhletý 94-letý dámě. A když si s ní začala povídat, tak z týhletý dámy vypadlo, že když jí bylo 26 let, tak žila v Zimbabwe jako zdravotní sestra a měla vlastní lvici a ta se jmenovala Mau. A proto teď chtěla tu lvici. Možná to funguje navzdory době, v který žijeme. Možná stejně jako já máte pocit, že byste vůbec neměli chodit ven, že svět je plný zlodějů a podvodníků, ale to prostě není pravda. Já věřím tomu, že svět je takový, jaký si uděláme. To je jak s těma domovama pro seniory a s naším vztahem ke stáří. Když tam teď začneme chodit a nevzdáme to, tak nás příští rok bude víc. Když tam naučíme chodit další generace, tak třeba tam jedno někdo neznámej přijde za náma. A doufám, že to nikdy neskončí. Teď to běží dál, ta přání se plní dál. Tohle potom třeba zůstane, jo? To je moje oblíbený meme, to je obrázek z domova pro seniory v Orlové na Karvinsku, kde si těsně před Vánoci klientky přáli prostě striptease. To je jeden z vrcholů pro mě osobně, ale nikomu to jako necpu. Další ten vrchol je třeba tenhle ten kvíz, to je Ivan Jílek, ten vlevo, co tam sedí. 24. října vyfocený bez vozejku, 12. února vyfocený na elektrickým vozejku. To jsou důležité věci. Velkým překvapením je zjištění, co všechny ty lidi, kteří to dělají, jsou to 10 000 lidí, spojuje. Já si myslím, že to je chuť žít nějaký život, tak aby je bavil. A věřte mi, že jedno z prvních přání od dětí, který já jsem vlastně vzal do ruky, je to, který tady držím. Mně se hrozně líbí, mě bude provázet dál můj profesní život. Já ho přečtu. Osmiletý Jiřík, ahoj, jmenuji se Jiřík. To píše, hodně štěstí, zdraví a tě život baví. V tom to je? Tak já vám to teda přeju. Hodně štěstí, zdraví, ať vás život baví.